Na stánku Asusu se právě teď díváme na nový 10-palcový tablet Asus Zenpad 3S10, což je nový multimediální tablet s 10-palcovou úhlou příčkou. Display má 2K rozlišení, takže zaměření tohoto tabletu je asi naprosto jasné. Tablet je určen ke konzumaci multimédií, což je víceméně obecná vlastnost tabletu, ale tenhle má posílené parametry, jednak tedy jemný display, potom taky stereo reproduktory, které jsou umístěné na této spodní straně, zvuk DTS Surround, no a potom ještě 4 GB paměti RAM, tedy operační paměti, a 6-jádrový procesor od Mediateku. To jsou asi takové hlavní hardwareové parametry. Co se týká designu, tak Asus zapracoval na tom, aby to tělo bylo tenké, což se mu podařilo. Tablet měří nějakých něco málo přes 7 mm v pase a je taky docela lehký. Vidíte, že ho takhle bez problémů držím jednou rukou, můžu s ním manipulovat a tablet opravdu působí velmi lehce. Byť teda jeho tělo je kovové, jedná se zřejmě o nějakou lehkou slitinu, zřejmě hliníku, tak i přesto ten tablet je, dá se říct, velmi dobře přenosný. Vestavěná baterie má kapacitu 5900 mAh, což na 10-palcovou úhlopříčku není žádný rekord, ale opět vše je podřízeno designu. Co se týká ovládání, tak ta tlačítka máme na té jedné z delších stran. Na spodní straně kromě stereo reproduktorů najdeme ještě USB typ C konektor. Potom zde je slot na paměťovou kartu, která se umístí na tento levý bok. No a ještě nám zbývá jack na sluchátka, který máme na tom opačném boku. No a co je zajímavé na tomto tabletu, kromě toho, že tedy má rozměr stran, poměr stran 4:3, to znamená je vhodný ke čtení, tak vidíme, že jeho primární poloha je na výšku. Primární polohu nám určují ovládací tlačítka Androidu, jsou to dvě senzorová tlačítka a jedno mechanické potvrzovací home tlačítko, navíc s integrovanou čtečkou otisků. Takže i tenhle ten tablet si můžete zabezpečit, vidíte, že to tlačítko opravdu reaguje. No a myslím si, že čtečka bude bezproblémová, ale mám takový pocit, že nevím, jestli je to jenom tím samplem, co je tady na stánku, že možná bude trpět stejným nešvarem jako Samsungy, které mají taky čtečku. Vidíte, že se ta čtečka odírá a tady podle mě s tím tabletem ještě až tak dlouho se nikdo nehrál, už je taky odřená. Takže možná je to ten stejný výrobní nešvar, ta stejná vada. Každopádně to je asi jenom kosmetická záležitost, jinak tablet je velmi lehký na to, že je tak velký, tak v podstatě díky kovovému tělu se nedá ani nějak zásadně zlomit. No a nadstavba, kterou už vidíte prostřednictvím těchto ikon, tak to je klasická nadstavba ZenUI od Asusu, kterou asi všichni dobře znáte. Tak tolik tablet Asus Zenpad 3S10, který bude v prodeji časem i na českém trhu, očekává se někdy podzimní nástup a cenovka by se měla pohybovat někde pod hranicí 10 000 korun. Více informací na www.mobilmania.cz.